dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Jak víte, není to tak dlouho, my jsme tady zavedli takovou novou tradici, že když přijede náš divák z velké dálky, tak jaksi vyjádření naší úcty k tomu, že k nám vážil tak dlouhou cestu, je i to, že se pokusíme ho dostat sem na pódium. Tu informaci my dostaneme od naší rozvědky, kterou jsme si zařídili v dobách, kdy premiérem byl pan Nečas a paní Naďová byla ochotná tyhle věci celkem ochotně zařídit. No nicméně, to je dneska jedno. Myslím si, že dneska tady máme hosty, že pokud jde o vzdálenost, bude s tím problém je překonat. Dovolte, dámy a pánové, abych poslal paní Hanu a pana Adama Galvin z Austrálie. Prosím. Já jsem říkal, že jste přiletěli z Austrálie. Ano. Vy jste oba Češi? Ne. Ne, vy jste Australan? Australan, to protože to je hezký večer tady asi. Ale zase, jak dlouho jste spolu? 10 let. 10 let, tak to už umí česky dobře, ne? Krásně. Rozumíte. No to stačí. No a tohle je jednoduchý pořad, tady nejsou problémy. Ale kdy jste přiletěli? 3 měsíce? Před třema měsícema. No a my jsme dostali, to vás nepřekvapilo, že máme tu informaci, že tu budete? Překvapilo a velice. Jo, já jsem na to hrdej. No. My tady o všech víme všechno. A vy jste se na to někdy dívali předtím, nebo jste přišli jen tak na blind? Já teda to pozoruji, nebo vás sleduji skoro každý týden v Austrálii. No a pan manžel nějak váhá? Ten dobrovolně pozoruje se mnou. Jo, musí, aha. Má takovou svobodu, že se může dívat s vámi. Aha. A můžu se zeptat, co děláte, prosím? Já jsem doma s dětma, máme dvě malé děti a manžel. Já jsem projektant. Projektant. A kde žijete v Austrálii, prosím? Brisbane. Mm-hmm. Kolik je to hodin dneska letadlem sem? 24 dohromady, 12. No a že jste zrovna teď letěli sem? Na zimu, aby jsme vyhnuzli. Jo, na zimu, ochladit se. Trošičku, no. Na sníh. Na sníh. Ale je pravda, že Australian Open museli přerušit, jak jsou tam strašný vedra. A já na to koukal se slzama v očích. Jaký je tam teplo a vy jste se přijeli ochladit trošku. Teď se pojedeme zase ohřát. Ohřát. A vy jste opravdu si chtěli jet na hory a zaližovat? To, co jsme jeli, ale to do Itálie tedy. Ježe, jste jeli do Itálie. No tak ona, ta Itálie možná je lepší na zimu i na léto, být celý rok v Itálii. Ne? To je zase no, blízko. Ale ještě mě řekněte, když sem letíte z Austrálie na 3 měsíce, jak to uděláte, že můžete mít takový volno? Teda u vás, když jste doma s dětma, tak vy vezmete děti, ale jak to dělá pan manžel? Ne, daj mu volno v práci? Manželka je tady jako 6 týdnů a pak přiletím já na 6 týdnů a spolu se vrátíme. A vy mluvíte krásně česky. Děkuju. Gratuluju. Tak vám moc děkuji. Děkuju.